Vítězné náměstí v Praze 6 čekají v příštích letech výrazné změny. V rámci dostavby takzvaného čtvrtého kvadrantu Vítězného náměstí už byla dokonce uspořádána mezinárodní architektonická soutěž, ze které vzešla pětice soutěžních návrhů, které jsou nyní vystaveny na Vítězném náměstí, tam, kde se konají farmářské trhy. Do 11.6. se k ní můžou všichni vyjádřit a všechny ty poznámky budou přeloženy a mezinárodní porota, která je bude vybírat příští měsíc vítěze, je všechny dostane. Takže stojí za to sem přijít, podívat se a ty návrhy okomentovat. Vyhlášení potom bude po prázdninách. K plánovanému developerskému projektu se samozřejmě mohli vyjádřit i občané městské části Praha 6 a jejich reakce byla poněkud překvapivá. Místo toho, aby kritizovali zástavbu zelené plochy, tak naopak uvítali další rozvoj městské části. Zachování zeleně jako takové tak prosazovalo úplné minimum osob, s tím, že velká část osob spíše směřovala k tomu, aby řekla, kolik tady chce občanské vybavenosti, kolik tady chce kultury, kolik tady chce kancelářských prostor a tak dále. To znamená, za nás ta veřejnost Prahy 6 se chovala velice konstruktivně a poskytlo nám to velmi dobrý odrazový můstek do požadavku městské části Praha 6. O tom, co definitivně v rámci čtvrtého kvadrantu Vítězného náměstí vznikne, ještě úplně není jasno, ale předběžných plánů je v tuto chvíli hned několik. Měly by to být kanceláře, bydlení, tady bude mít samostatnou budovu, PH6 zde by ráda viděla, nebo bude tady kulturní nějaký hub, kulturní centrum. To znamená vlastně normálně fungující kus města, obchody, kam si zajdete, restaurace, můžete zde pracovat, můžete zde bydlet. Plán je, že projekt by mohl vzniknout do 10 let. A co se týká samotných farmářských trhů, tak ani o ty občané šestky nepřijdou. Přesunou se buď do jednoho z vnitrobloků, případně do ulice Technická, ve které má vzniknout pěší zóna. Ondřej Švec, Televize Praha.